Dneska se podíváme na to, proč Denisa přestala s Mounžárem a vlastně hubnutím, protože když Denisa přestala s Mounžárem, tak přestane s hubnutím, protože nemá jak jinak hubnout, protože nemá sílu, vůli. Vlastně jediné, díky čemu hubla, tak bylo Mounžáro, že jo? Jenže už na jednom videu mně se zdá, že to bylo na storičku nebo kde tak zmiňovala. To přestala brát, protože na to zapomněla. Klasika, normálka prostě, já zapomenu brát prášky, u kterých cítím jejich efekt, to znamená, že když je přestanu brát, tak pocítím, že jsem je přestal brát, ale vlastně to dokážu zapomenout. Jdeme si to asi pustit, to bude mimivárna mozku. Mají nějaké řecké novinky a mají tam tady ten řecký salát a já miluju řecký salát, takže that's what I'm having for dinner. Každopádně já jsem se s váma chtěla pobavit o tom, proč jsem přestala brát Mounjaro. Já jsem se o tom zmínila na stories a vyvolalo to docela jako otázky, jakože proč a ať řeknu více, tak vám o tom chci říct více. Reálně zatím není prostě jiný důvod, než to, že jsem úplně jako, já nechci o sobě říct, že jsem neschopná. Jsi neschopná. To docela brzo, ty vole, já jsem myslel, že ten plug udělám později, ale tak tady si můžu plugnout svoji komunitu, kde jsem včera vydával reakci. Jestli od něčeho je komunita, tak je přesně tohle, že to byla tak urvaná reakce, že tady na YouTube víš co? Diplomaticky tam, ne, bez filtru, úplně. Já jsem se tam do ní pustil jakože nechutně až pomalu. Vůbec bych se nedivil, já jsem totiž tohle její vyjádření neviděl, bych se nedivil, kdyby to zase vlastně vztáhla na to, že má ADHD, což nedává moc smysl, ale dobře. O čem, že bylo to video na té komunitě ohledně toho, jak úplně v rychlosti, jo. Ona udělala vlog, ukážu vám, kde byla tady v Břeclaví a vlastně si stěžovala, že má ADHD, blablabla, její klasika, že musela teda pro rytáčky, protože nevěděla, že bude v Břeclaví tak dlouho a byla tam týden, tak si musela pro prášky a že nedokáže bez toho udělat ani ně. Překvapení, zašla si pro ně, dala si je, no a posléze tady si stěžovala, že neudělala za celý den ani ně, i když tam na začátku vlastně si stěžovala, že pro ně musí přejít, jinak nic neudělá, i přesto nic neudělala. Pak jsem řekla skvosty jako, že nemá chuť na lidi, nechce se socializovat nic, tak jdu do obchodáků na nechty, smysl dává. A jako já jsem tam fakt jí nadával, zlé. A protože nechci k sobě negativně mluvit, ale prostě já... Ale to je ono, jako nechci k sobě negativně mluvit a tak v tom případě skončíš, jak končíš. Takže ty k sobě nechceš negativně mluvit, ale když děláš nějaké negativní věci, tak tomu se říká žít v realitě, tomu se říká vnímat svět, sebereflexe. Nemusíš se zhazovat, ale je důležité si to uvědomit, protože z těch storíček, tady nám to možná ještě více vysvětlí, tak to přestala brát, protože na to zapomněla, což mi nedává smysl, a pak kvůli lenosti. Ať už lenosti si zjišťovat informace, lenosti se dovzdělat, nebo lenosti si to píchat. Jedno z toho, ale lenost to byla. Nemusíš si říkat, jsem nejhorší člověk, nezasloužím si existovat. To samozřejmě ne. To je to úplně to samé, jako jsme vždycky řešili s tím, když je někdo morbidně obézní. Vy se nemusíte nesnášet, že jste spodina lidstva, že si nezasloužíte tady být, protože máte 200 kilo. Ale musíte žít v realitě a říct si, mám 200 kilo. Není to v pohodě, není to zdravé, zkracuju si život jakože nepředstavitelně moc, zatěžuju všechny okolo sebe, i systém, všechno, měl bych s tím něco dělat. Víš, on je strašně rozdíl, žít v realitě, dívat se na věci realisticky a vyhodnotit si to, jako každý dospělý člověk, a nesnášet se. To jsou dvě různé věci, Deniso. A ona to moc dobře ví, podle mě. To je jenom její, vole, jednoduchá vymluva, že no tak jako já se nechci nesnášet, takže nebudu na sebe hledat nic špatného. Ale tak to nefunguje. Můžeš se milovat a stejně na sebe hledat ty špatné věci, abys byla lepší. A ty to moc dobře musíš vědět, vole. A vlastně nechodíš na terapii už přes rok, takže to asi nevíš, ty pičo. Bože. Když už se naučím nějakou rutinu, tak mně stačí, abych s ní jednou vyšla a už prostě se do ní nevrátím. Dobře, dokážu to pochopit, když je to, vole, něco denně. A nebo je to něco náročného, třeba jednou týdně, ale tohle je jednou týdně na 3 minuty maximálně. Já nevím, jestli ona má pera, myslím si, že má teda pera dávkovací, že tato inzulínkou nedá, takže máš pero. Na peru si to nastavíš, vezmeš si, vole, ten alkoholický ubrousek, vyčistíš, píchneš, bum, vytáhneš, hotovo. Reálně i s tím, že hledáš všechny věci potřebné, to jsou 3 minuty. Když to máš všechno na jednom místě, tak to máš hotové za minutu. Jednou týdně. Minuta jednou týdně. Já pochopím v tomhletom kontextu rituál, vole, chození do fitka. Když každý den, nebo 5krát týdně, 3krát týdně, že z toho vypadneš, blbě se ti vrací, blablabla, ok. Tohle je 1 minuta jednou týdně. Neměj tuhle vymluvu, vole, že no jak když mám rituál, tak se mi blbě vrací, je to 1 minuta jednou týdně. A já jsem si jednou to Mounjaro prostě zapomněla píchnout a pak jsem si na to vzpomněla o pár dní později a došlo mi, že jsem si ho jakoby nepíchla. No to se docela divím, protože Denisa už ze začátku, když to brala, tak ten poslední den před tu další injekcí, tak už tam žrala hory a hory sraček a kalorií, protože už měla zase hlad a chutě. A teď to vydržela déle, aniž by si to uvědomila, protože ono to funguje tak, že vám to potlačí chuť k jídlu, hlad, zvyšuje pocit sytosti, taky z části kvůli tomu, že se vám to jídlo v těle udržuje déle v tom žaludku a tráví se déle. Takže to nemusí být uvědomění, že tyhle počkej, neměl jsem to píchnout? Ne, to je uvědomění stylu, tyhle mám strašný hlad. Když jsem si naposledy píchnul Mounjaro. Chápeš? Proto mě tohle to celé úplně fascinuje. A byla jsem v takových trošku jako úzkých a nevěděla jsem jako co teď, jestli si ho mám
píchnout, Proč ne? protože Proč ne? prostě potom vám bývá špatně. Po píchnutí ti bývá špatně. Jako může to být taky tím, vole, že máš tak nulovou vůli, že si neustále musela zvyšovat a dostala ses na takové skurvené dávky, že ty gratulace pomalu až ty vole, protože to je neuvěřitelné za mě. Protože třeba když zvyšujete dávku, nebo když právě třeba vynecháte ten den, tak vám může potom být špatně. OK. To je ta oběť za to, že nemusíš mít žádnou vůli, no. Tak ti bude špatně den. A na oplátku si už zhubla třeba 30 kilo a nemusíš se snažit. Nestojí ti to za to, co to je za vymluvu, že jsem nevěděl, jestli si ty píchnout, aby mi nebylo špatně. Tak jako Stejně už několikrát, vole, říkala, že jí z toho bylo špatně, takže ti teď bude špatně den, tak to jsou furt je varianta, nebrat to vůbec, vole, naučit se mít vůli, vole, a hubnout bez toho. Furt je tady ta varianta. A mně už se to jednou stalo, že jsem na to zapomněla a pichla jsem to později a pak jsem se potom prostě reálně pogrcela do postele, protože jsem si pozvracela postel, protože To natočila samozřejmě na storíčko, klasika, kámo, to normálně, ty vole, až se z toho zakoktel, jak vole, to nechápu, nevím co říct k tomu ani. Se pozvracíš, tak to natočíš. mi bylo tak strašně špatně ten den, že jsem se nedokázala reálně prostě zvednout, jo, a pobila jsem se prostě do postele. A už jsem měla jakoby tady tu zkušenost a Říkám, máš tak obrovskou dávku, tak věděla jsem, že ježišmarja, já jsem na to zase zapomněla, ta doba mezi tím už je jakoby větší a asi mi zase bude špatně. A bylo to zrovna takové období, kdy já jsem toho měla fakt hodně, jakože každý den prostě program od rána do večera. tak jsi mohla pichnout menší dávku třeba, jako ono, fakt, to je to, o čem mluvím, to je ta lenost. Tak jsme zjistili, že to byla lenost, zjišťovat si informace, kontaktovat doktora, něco. Protože ona řekla, že si to nepíchla a pak se na to vlastně na měsíc nebo na 2 vymrdala. Nejdřív říkám měsíc, pak 2, vole, to taky, ale tak, že Denisa lže, vole, to jsem mimochodem i na té komunitě ukázal, vole, jak je Denisa lhář, vole, tady to dávat nebudu. Ale to asi všichni víme, že prostě Denisa lhář. Tak je to dává smysl. Jako v průběhu toho měsíce tě nenapadlo, buď to si to vygooglit, vzhledem k tomu, že tohle jsou legálně předepisované léky, tak je hodně zkušeností, recenzí a všeho možného. A ještě k tomu nějakou to má účinnou látku, tak je více těch léků, anebo věcí, které mají tuto účinnou látku, takže těch recenzí, vole, a zkušeností je nespočet na internetu, takže to si mohla zjistit, ale to jsme moc lidní samozřejmě. Mohla zavolat tomu doktorovi, protože na co si platila 160 000 korun, opozdíš se o 3 dny s píchnutím, tak jako za 160 000 na půl roku bych očekával, že vytočíš číslo, zavoláš a poradíš se, ne? To je přece její hlavní argument na začátku, když jsme se jí všichni smáli, že za to dal 160 000, tak říkala, já chtěla být pod odborným dohledem, no tak nejsi, tak jako k čemu ti to bylo, vole? Když v téhleté situaci, kdyby se strašně hodil ten odborný dohled a nějaká odborná rada, tak si to ani nevzala, ten telefon nezavolala, tak si prostě 160 000, vole, bum, do luftu vyhodila. Protože kdyby si šla na třeba Vegovi, co se předepisuje na endokrinologii, kde ti to předepíšou docela, vole, no, to by to 100% předepsali, anebo Saxenda, co se předepisuje v podstatě každý doktor může předepsat, jakmile máš nad BMI 30. Cokoliv tohleto, tak by tě to vyšlo zlomek té ceny. Jakože bavíme se, že 10, 8 té ceny. A už je třeba bys volit přes 100 000. Když dostala ta hlavní věc, kterou si argumentovala, že chceš odborný dohled, tak nevyužíváš. Ach jo, ty vole. Neměla jsem prostor na to, aby mi bylo špatně, tak jsem to prostě nepíchla. A nepíchla jsem to další 2 měsíce. To jsme taky viděli, já jsem si říkal, že já jsem to říkal v jednom videu, že se mi zdalo, že Denisa se zase zakulacuje, že zase přibírá, ale říkal jsem si, je na Mounžáru, to je blbost, že by přibírala, vole, řeknu to na internetu, lidi, vole, řeknou, ne, to se ti jenom zdá, tak jsem si říkal, nechám si to pro sebe a fakt, a jakoby měl jsem pravdu, tak ona zase přibírala. Teďka jsem byla 2 měsíce bez Mounžára. Pokud by vás zajímalo, jaké to je, jako není to zas tak hrozné, jakože obviously mám chutě. To jsme neviděli v tom Tajsku, až si z toho celá zacpala a tvoje, vole, řešení, jak se dostat z toho, že máš zácpu, je sežrat ty vole třeba několik tisíc kalorií ve sračkách. Máš chutě, jo? Divný. Ale dokážu se ovládat. Jsme viděli v tom Tajsku. Jsme viděli v storíčkách, na reelskách, všude vlastně, jo? Jenom ten poslední vlog si tam prostě vzala 3 Red Bully, vole, a prostě si vypila 3 Red Bully. Ty normální s cukrem, že jo? Dokáže ovládat své chutě, prosím vás. Já ukážu jenom závěr toho, na to je taky v té reakci. Tady pekla s mámou nějaký ten, vole, koláč, něco. A tady na konci vydá celá vanička zmrzliny. Dokáže ovládat své chutě. Jo. To je ten problém u Denisy. A to upřímně nevím, jestli ona má zkreslený pohled na svou realitu, že to vnímá prostě, že je pravda, že se dokáže ovládat, anebo prostě jenom čistě lže. U ní jsou možná obě varianty, protože ona je dost delulu na to, aby měla zkreslený pohled na realitu svou, a zároveň to je dost velká s*** na to, aby všem lhala. Co z toho to je? Netuším, ale jedno z toho to je určitě, protože nevím, jestli o člověku, který si tady jen tak dá prostě vanu zmrzliny, ty vole, tady pěkně koláček, že jo, a chujoviny, 3 Red Bullky, dokáže říct, že dokáže ovládat své chutě.
Nevím, no. Je pravda, A to ještě k tomu tady nejspíš už byla zas na tom Mounžáru. Takže Denisko, můžeš si říkat, jak chceš, ty vole, že dokážeš ovládat své chutě, ale tvoje činy mluví jinak. A to je nejdůležitější u lidí jako je Denisa. Jsou lidi, kterým můžeš věřit jejich slovo. Jsou takový. Ale lidi jako Denisa ne. Jako je usvědčený lhář sama sebou vlastně, jak říkala, že lhala tomu typkovi, že je těhotná kvůli tomu, aby jí poslal peníze na potrat. V realitě prostě chtěla od něho peníze. To je doslova podvod, jakoby. To je trestný čin, Deniso. A těch případů, kdy ona prostě vyloženě lhala. Takže my se soustředíme na tvoje činy, Deniso. Tvoje činy mluví jasně. že jsem teďka jedla jakoby víc třeba sladkého, slaného. Nekontrolovala jsem si vůbec jako co jím, Ale to posledních několik měsíců si nekontroluje, že asi doteď pamatuju ty storička z Albánie, kde ona říkala, že momentálně žeru 2000 kalorií nebo kolik, ale nehlídám si bílkoviny, nic, ani si to nepočítám ty kalorie. A to je ta největší pína, co kdo může tvrdit, vole. Jako Tereza Šulganová tvrdí, že jím 1800 kalorií, pozor, ona teda v nějaké z předešlých reakcí jsem to měl, že řekla, že snažila jsem se jíst. Prosím vás, to neznamená, že jíš. To je, že se snažíš, vole. Já se taky snažím, o co ty, vole, nenadávat ve videích. Ale nadávám. Ale snažím se nenadávat. Vidíte ten kurva rozdíl? Mluvím o tom. Vidíte ten rozdíl? Snažit se něco dělat versus něco dělat. Já se vsadím, že Denisa se taky snažila jít do fitka, ale nikdy tam nešla. Snažit se je hezké, ale to úplně k ničemu v dospělém životě. Za snahu můžeš ty vole odměnit 5leté dítě. Ono je hezké, že se snažíš a tyhle ty keci, co říkáte dětem, vole, stejně jako že existuje Ježíšek. Na stejné úrovni, že snažit se je hezké. Ale v reálném dospělém světě snaha je k hovnu. Výsledky jsou důležité. No tak to několik měsíců dozadu v té Albánii Deniska nám říkala, že si to nekontroluje. Stejně jako Tereza tvrdila, že žere 1800, ale přitom žerala v restauracích, takže to neměla počítat, protože nevíš, kolik čeho ti dají v jídle v restauraci. Tak úplně stejně, Denisa, jak můžeš tvrdit, že žereš intuitivně, když tvoje intuice je žerat všechno, co vidíš kolem sebe, ty vole, včetně těch lidí tam. První blbost a druhá blbost, žeru 2000 kalorií, ale nepočítám si to. A vzhledem k tomu, jak jsi hloupá, tak opravdu ti nevěřím, že máš v hlavě kalkulačku, díky které by si to dokázala spočítat. Takže si ani nežrala 2000 kalorií. No takže ty si to nehlídáš x měsíců. To je taky důvod toho zakulacení, čeho já jsem si všiml. ani ne tak z toho důvodu, že teďka jsem bez Mounžára, ale z toho důvodu, že je prostě léto a já prostě si chci užít léto a myslím si, že mám nárok na to si jako užít dobré jídlo, jo, že vím. Samozřejmě, že na to máš nárok. Každý má nárok, vole, užívat si jakkoliv dobré jídlo chce. Já si taky teď třeba užívám, ale víš o tom, že ono to jde vykontradikovat. Takže, víš co, když chceš hubnout, jsou cesty k tomu, jak si můžeš užívat, říká se tomu if it fit your macros, v určité míře, jakože žereš 80% normálních věcí a pak těch 20, co bys měl jíst, tak vyměníš za nějaký junk food. Víš co, sedí ti do kalorií, vole, úplně v pohodě. Nebo se třeba budeš více hýbat, blablabla. Na konci dne jsou to vaše životy, dělejte si, co chcete. Jen u Denisky je problém ta míra, že ona o tom mluví, jak kdyby, vole, to bylo tady, ale ono reálně to je tady. Jakože nepočítám si kalorie, ale mám 2000 blablabla a realita žere more 5000 kalorií a nepočítá si to, no. Jako ona vždycky všechno buď to absolutně udusí, že to je nic, anebo to udělá úplného velblouda. Mě docela neříká. A klidně si užívej léto, já taky třeba teď jsem polevil z jídelníčku, ale stejně nepřibírám. Nehubnu, ale nepřibírám. A to si, vole, dávám tady zmrzlinky, chujoviny, akorát musíš znát tu míru, víš. Já bych třeba úplně neudělal, jednak protože by mi bylo asi zle, ale hlavně by mě to ani nenapadlo vzít si celou vanu zmrzky a prostě jen tak si doma u mámy to sežerat večer, když předtím jsem měl koláč, když předtím jsem měl, vole, 3 Red Bully a všechno tohle. Super dávat mimochodem kofein na ADHD, vole, a pak si stěžovat, jak nic nedokážeš kvůli ADHD, jak tě to kripluje, vole, přitom si to sama způsobuješ bomba. Ale dám si nanuk, dám si 2 nanuky klidně. A co je léto, chceš si užít, vole, naprosto to chápu. Ale ta míra je důležitá. Stejně jako není problém dát si pizzu. Jo, dát si 3 pici, ty vole, co by dokázala Denisa, to už ty vole, prostě selský rozum, použij selský rozum. Denisa ho nemá, vole, ale pro vás všichni ostatní. Nemusíte trpět, vole, ale prostě přemýšlejte nad tím trošku. Že všichni, ale někteří lidi mě za to úplně šejmujou, že prostě jsem na Mounžáru a s ním tohle a s ním tamto, jako já už jsem zhubla. Protože ono to je ovšem 35 kilo. Super, zhubla 35 kilo a teď si zase 15 nabrala bez tak, vole. Jakoby ono to je o té míře. Když bys tam dala, jak si dáváš zmrzku, nikdo tě nešejmuje, ale ty tam dáš ty, vole, jak celý den sežereš 6000 kalorií. To je nadsázka, 6, ne, ale jako několik tisíc nad tím, co by měla žrát v úzovkách, aby hubla. Jo, v ten moment jakoby si na hubnoucí cestě, Mounžáru, blablabla, a pak najednou začneš žrat totální sračky. Tak lidi si řeknou, počkej, neříkal jsi, že hubne, co se děje, proč zase žereš úplně největší hovna celý den, každý den, non-stop? Jakože já si myslím, že mám nárok na to si Jasně, ty jsi královná, vole, světa, máš nárok na všechno. někdy něco jako dát a Někdy něco, to je to důležité, ono to není někdy něco, ono to je vždycky všechno. ne držet kalorický deficit každý jeden den v roce. Každopádně, To znajte, co teď? Teďka jsem se rozhodla, že se vrátím na dávku 2,5 mg, Nic neudělá. protože já už jsem vlastně byla na 10 a pak už
Říkala si náhodou 15? Zase, ty vole, tak... No dobrý, vole. Prostě Denisa mění ty vypovědi v čase. Už jenom 12,5 a 15. A kdybych teďka po 2 měsících, co jsem to neměla, si dala znovu 10, tak bych asi zdechla. To sice ano, ale vzhledem k tomu, že tam ten poločas rozpadu, pokud se nepletu, je 6 dní, něco kolem toho. No, tak v sobě už máš pod miligram, ok, to už je málo. Přesně proto No ale stejně, to tělo už jakoby je zvyklé, že hele, něco tam bylo, asi ti to trošku pošlape, ale stejně se nahoru dostane zase tak rychle. začínáte na té malé a pak se to stupňuje podle toho, jak si na to zvykáte. A za ty 2 měsíce jsem si hádám odvykla na dávku 10 mg. Takže No 10 asi, jo. jsem se rozhodla, že se vrátím na 2,5. Takže Víš, to je super, vole, že ona se rozhodla, ne doktor, kvůli kterému vlastně říká, že zaplatila 160 000. Ona se rozhodla. Jsem rád, že těch 160 000 jsi tak krásně odůvodnila na začátku a teď jsme zjistili, jaká to byla úplná p***vina. starting Monjaro all over again. It's quite exciting. Co je na tom exciting, vole? Dáš si 2,5 a za 2 dny budeš mít zase hlad. Jakoby. Jsem hrozně zvědavá, jaké to bude po těch 2 měsících. Jestli to bude jako na začátku. Ne, nebude, logicky, ale zase, to je ten problém, že Denisa ten selský rozum nemá. To je ten největší problém. Je někdo být tak líný, si píchat injekce je fakt masakr, jako ten slovo sled tady extrémně, ale jakože souhlasím s tím. To není o lenosti, až budeš žít z mentální nemocí, chci vidět, jak budeš fungovat na 100% 24/7. S tímhle jdi do píče. Já se tu sice neutrhnu tak, jak jsem se urval na komunitě, ale tuhle poznámku jsem si neodpustil z toho důvodu, že Denisa všechny své psychické problémy si prohlubuje a zhoršuje sama. Má je, OK, s tím se dá pracovat, dají se korigovat nebo se dají zlepšit ve většině případů. Jsou případy, kde ne, ale ve většině u Denisy si myslím, že by se taky dali velmi zlepšit. Co ona dělá? Fetuje na ty psychické problémy, chlastá, hulí, což je fetování a vším to zhoršuje. Ať už návykama, anebo nějakýma věcma, co dává do svého těla. Ale my neustále budeme bránit, ty vole, že ona je chudáček s psychickýma problémama. Denisy fanoušci, běžte s tímhle do prdě. Jednou provždy tohle to řekl. Ano, říká, že má hraničku, že má tyhle ty problémy, nechodí na terapie. Nechodí na terapie. Rok tam třeba nebyla. Lhala o tom, že chodila na terapie v době, kdy už tam nechodila. A já se mám cítit špatně za ní, že má hraničku a má těžký život, ani p***u. Kdyby měla hraničku a že třeba jsem měl kamarádku, která měla hraničku a já jsem jí nějakým způsobem pomáhal s tímhletím a takhle. Vím, jaké to je a vím, že se to dá zlepšit. Že ta holka tak měla s tím takovéhle problémy a díky terapii, díky medikaci se to dokázalo dostat tady, vole, ty problémy. Takže já moc dobře, už bych se naštval, moc dobře vím, že se tomu dá pomoct, ale ona nechodí na terapie. Takže mám jí litovat? Mám litovat člověka, co má 300 kg, ty vole, žere 20 000 kalorií denně. Říká, jak se mu blbě dýchá, mezi tím, co leží a takhle žere celé kůře, ty vole, jak kdyby to byl nanuk. Mám tomu člověku říct, to mě mrzí, že se ti špatně dýchá, ty za to nemůžeš? Mám mu to říct? To samé s tím ADHD, to jsem probíral v tom videu 20-minutovém na komunitě, ale tady jenom část řeknu. Dává si prášky, jak se jí zlíbí. Podle mě si to dává kvůli tomu, že si užívá teda ten stav, ale hlavně, že si to dává, jak se jí zlíbí. Víš to, jak dávala na storíčko pár měsíců dozadu, že jestli někdo neprodává rytaček, bo jí došel, jakoby ono se to předepisuje tak, aby ti to vyšlo. To, že ti došel, značí, vole, že si ho dáváš více, než bys měla, nebo než ti je doporučováno. Se s tím sjíždíš, nebo co? Dává si na to kofein a chlast a podobně, ale kofein hlavně a nespočet kofeinu na ADHD, který tě jenom více roztěká. Člověk, který dělá všechny tyhle ty věci, které jenom přitěžují těm jeho problémům, tak tady mám sedět a litovat jí, ty vole, že je chudáček. Jestli žijete v tomhletom nastavení, dobře, chcete do konce života být jenom oběť. Žijte si tak, dejte mi vidět, jak se vám tak žije. Ale my, dospělí svéprávní lidé, bereme zodpovědnosti za své činy. Stejně jako já si nebudu stěžovat na hypofunkci štítné žlázy, kvůli které jsem přibral jako dítě, protože jediné, co ta hypofunkce udělala, bylo, že mi zpomalila metabolismus, ale nedala mi, vole, tu čokoládu do pusy, tak stejně nebudu tady Denisce dávat benefit toho, že ale ona má problémy. Dobře, no, má, nic s nima nedělá a jenom je zhoršuje. Nebudu z ní dělat chudáčka. Ona je dospělá, ona je svéprávná, kdyby chtěla, může s tím něco dělat, ale sere na to. A naopak to zhoršuje. Paní Kajuše, aby jsme věděli. A co třeba zavolat doktorovi a poradit se s ním? Ne, to samozřejmě ne, to samozřejmě klasický ADHD problém. Tak na tohle video skončím, protože ježíš, abych tu nadával. Ano, no, klasické ADHD problém, no. Ty krávo. No nic, můžete, jestli vás zajímá, ta fakt urvaná, podle mě nejurvanější reakce, co jsem zatím tam měl. Můžete, první odkaz v popisku komunita.com/Sibirana. Mějte se krásně, já jdu pryč, vole, než začnu být velmi zlý.